Do třídy oknem na můj stůl svítí slunce pod úhlem 12 stupňů. Od mého stolu na zeď se odráží pod úhlem 45 stupňů. Kolik je mi let? No, děti čumě jak pitomí, že jo? A přihlásí se Pepíček a říká 44. On říká, ano, správně. Jak jsi to spočítal? No já mám bratrance, to je poloviční debil a je mu 22. Matikář, spočítal to, raz, dva, že jo? Velmi pěkný, Zdejku, velmi pěkný. Máš tam ještě nějaký? No ještě mě napadlo, jak ten snědčí chlapec, ten Rob, jak přijde ve třetí třídě za svým kamarádem a říká, hele ty Dilino, ale víš, co mi dají naši k Vánocům? On říká, nevím, tvoje kolo, vole. Tady je pěkný, Pak se mi líbí, že tak lékaři, to je oblíbený téma všude po světě, takže s lékařema přijde pán k lékaři a říká, pane doktore, já bych potřeboval takový netradiční zákrok, kdybyste mi ho skalpelem takhle rozříznul až na konec a hned zašil. A on říká, proč? No, před rokem jste mi něco takového dělal s ukazováčkem a od té doby jsem ho nevohnul. A když jsme teda probrali i dámy, tak já jsem to tady možná už říkal, ale přijde paní na gynekologii, že má takový choulostivý problém a lékař říká, tak já tady jiný problémy neřeším, že jo, tak co pak? A ona, no já mám na pravém písku bradavici. Říká, tak pojďte tady dozadu, zatáhne plentu, ozve se. Aha, ježiš, díky moc, pane doktore, nashledanou. A sestra říká, co jste tam s ní dělal? A říká, co, tak na pravém písku měla bradavici, tak jsem jí levej prokous a má ji na zapínání. No. Ty chirurgický zákroky narychlo, nahned. Co tím jako chce říct? Nic, vůbec nic. Bez komentáře. Ale mohla bys aspoň zatím třeba přečíst, jaký holky se nám přihlásily? Samozřejmě bych mohla přečíst, jaký holky se nám přihlásily. Přihlásilo se nám jich skutečně velmi mnoho. A než teda přečteš holky, já řeknu, kdo bude v porotě. Protože v porotě bude zástupce šerifa Kevin Deal. Jaký hovno? Je možný, že Kevin ví úplný hovno, ale jestli se mu ženská líbí nebo ne, tak to pozná, ne? Pak tady dalším členem poroty bude Michal David, pak tady bude Mário, což je muzikant ze skupiny Orkýže Slíže, a bude tady Katka, která zvítězila v loňské volbě Miss. Votavová, no, Kateřina Votavová. Kateřina Votavová. My bychom mohli prozradit něco na Mária, co je, toho až uvidíte, tak se budete skutečně velmi smáti. Proč? No, on je takový